Zdary, přezdívám si Klumeník a vítám vás u 21. epizody z český CT mapy Mysterious Caves. V minulý 20. epizodě jsme tadyhle prozkoumávali ty podzemní katakomby vlastně pod pouští duchu. Tadyhle je ten žebřík nahoru zase do toho jezírka. A já jsem minule si myslel, že jsem to tady nějak všechno prozkoumal, i když mi teda vrtalo hlavou, kde je ta šedivávna. Ale vlastně za kamerou jsem tady ještě ta chvilku jsem běžel a objevil jsem část, která nebyla osvětlená, takže jsem tady si naplácel nějaký dřívko, aby jsme se tam teďka mohli pěkně rychle dostat. Já třeba i popoběhnu, protože jídla mám fakt hodně a úplně šetřit si nemusím. Vlastně tamhle vidíte takovou tmavou část. Promiňte. Něco s mikrofonem jsem udělal. Nejspíš. Tak, hrajeme na hard asi jo, co když to máme to? Ty mi se vůbec neubírá hrad. Hlad. Mně se vůbec neubírá hrad. To je divný. Hrad. Neubírá se mi hrad. Taky se vám někdy neubíral hrad v Minecraftu? Je to možný. Protože mě se taky hrad neubírá. Uhoř! Ježiši, ten malý zmetek. Já je nemám rád. Kolikrát mě ještě hitneš? Musím ten luk plně natáhnout, protože jinak to nemá takový super účinek. Že ano. Jasně, ještě se spavní ty. Ježiši, oni jsou tu dva. Oh, Projectile Protection 3. To se hodí. Tak, trochu lávičky tadyhle. Lávičku mají všichni rádi, určitě ji taky máte moc rádi. Nedosáhnu takhle ten spavner? Skoro. Tak to si pro něj rovnou dojdu. Je ten na skeletony? OK. Oh. Jasně. Ježiši. Nech toho! Tohle je zase začátek. Kolik je hodin? Jo. OK. Tak, zase to bude nějaký půlhodinový videjko nejspíš. Nic neobvykle dlouhýho. Pořád stejně všechno. Tady nějak víc mobů než normálně. Odkud se tady vzal ty, zombíku? Oh, oh, oh. A kudy půjdeš? Ježiši. To jsou ale zmetci. Ty to zase nějak neumím, ty. Ten Minecraft. To je divný, protože ho hraju pořád upřímně skoro. Ale nějak se mi nedaří, nedaří se mi, ano, ne, že bych ho neměl hrát, já jsem v něm nejlepší, ale jenom se mi nedaří. Zdaleka tak jako normálně. Kam chodíš? No to jsou dneska strašní lidi. Mobové teda. Příšery. Hej ty pavouku, jako co si myslíš, ty nechceš umřít? To máš smůlu, protože jsem tady já a já zabijím všechny. Bez ohledu na to, co jsou za rasu a ne, vyznání, jo, přesně tak. Co jsou za druh moba spíš. Tak. Tadyhle si zase vyhubskáme, zničíme tadyhle spavner. Wow, ty už si mě tadyhle chtěl otravovat, co? Dneska ne, kamaráde. Wow, super na nic věci. Jako vždycky. Wooden smort. Smort. Jo, wooden smort. Přesně tak, umaníku. Projectile Protection 3, tady já mám protection, ten se mi líbí víc než normální. Nějaký tadyhle váš
projektil. Ale můžeme si to nechat, protože kdo ví, třeba se dostaneme do nějaký místnosti plný skeletonů a to se pak může hodit takovýhle chestplatek. Pěkný. Teďka je někde za mnou, ne? Okay, spider. Není. Tak. Ještě tadyhle toho týpka sejmeme. Zničíme mu spanner, vezme si XPčka všechny. Tak se mi to líbí. Jo, tadyhle je spanner. Tadyhle je creeper. Tak, další spannery. Co máme na tom luku vlastně? Power 4? Škoda, že nemáme na jednu ránu ty týpky. No, někdy jo. Ale to je taky o tom, jestli to je třeba, že ten kritický hit. Jestli je normální. Zase tadyhle ty skeletoni. Proč každý skeleton, který ho potká, má zlatý brnění? Mi neříkejte, že je naturálně spawnutej. Wow. Kolik vás tam je? A proč si vybouchnul, creepře? Měl bych si brát nějaký lektvary s sebou taky. Víte vy co? Necháme je despavnout a podíváme se ještě tadyhle někam. Já nevím vůbec, kam to teda bylo. Tudyhle. Já si sem dám zase nějaký to dřívko, abych věděl, kudy se vrátit, protože abych se nemohl vrátit, abych nevěděl, kam se vrátit, to by bylo trošku na nic. Kdybych musel hledat. Tak kde to tady je? Tady je prostě torčka uprostřed. A jak se sem ta torčka dostala? To není Orange jako zapomněl, když to stavěl? Tak jsi tady zapomněl nějakou torčku? Nechal? Oh. Jak neopatrné to od něj bylo. Tady není... No tady jsem musel bejt. No jasně, no tak... Tohle nějaký divin, upřímně teda. Ne, taky spider, ha! Nemám rád cave spider. Cave spider. Jo, to je hustý název. Tohle tady není potřeba. Jak naše brněníčko dělá. Já jsem si asi s kamerou trošku opravil. Sekerka se mi zničí. Já tě slyšel, paňáre. To úplně hustý slůvko, paňáre. Já se tu bojím. Ale vážně, tady jsem nebyl, tak... To je nějaký divin. To je nějaký divin. Tak ze 4 styků můžeme udělat víc torčí. Tohle to nic tadyhle z toho fakt nemám o to zájem. Jak vlastně dělá luk? Jo, to je v pohodě. Tady to můžeme obejít. Nice. To byla krásná střela. Takhle se mně to líbí. Oh, tam je spoustu týpků. Já si ještě tadyhle udělám takhle cestu. Teda označím si cestu zpět. Někdo další? To je ta místnost, kde jsme prvé hleděli. Wow! Anarchie. Jo. Ty jsi ale malej parchant, co? Wow, já bych se tady měl... Oh.
schovat. Víte co? Já si asi vezmu ten projectile protection. Za prvý, protože se mi tady ten šesták stejně zničí za chvíli. No a za druhý, protože tady je hodně skeletonů, který mě nemají moc rádi. Kolik by mě stála oprava té sekirky, přece jenom ji hodně používám. Ukaž. Za jeden level, za dva, za tři. Za tři bych ji měl zpátky celou. Proč ne? Mám to hodně. Jo. Počkej, kovadlinu si bereme zpátky. Rotten flesh fakt nechci. Tak, kde jsi skeleton jeden? Kam zmizel? Támhle. Že jo? Odvážlivče. Takhle si zahrávat s kulmaníkem, to se nevyplácí. Ou, tady je vlna. Totiž. Proto je to tady asi tolik chráněný. Ou. No jo, máme šedivou vlnu. Takže my se jim tady na to můžeme už taky pěkně vykáknout. Ale to by nebyla zábava. I když teda upřímně se mi taky nechce trávit tak dlouho v jedné místnosti. Přece jenom už tu taky jsme pár epizod, ale... Umři, pavoučku. Ty taky umři. Tady na tebe rozsvítíme, na tebe taky rozsvítíme. Takhle to není tak hrozný zase. Je, nazdar. Tak. Kde se pořád bereš? Že tě to vůbec ještě baví, a ty tady jsi měl spavner. No tak. Nemůžeme tady to šáhnout, já bych tě tak jako podkopal a ty... Wow! Wow, viděli jste to? Ježiši! Já tady nechci už zůstávat ani v sekundu. Ou, tady nějaká truhla. Já mám rád truhly. Ježiši, ty jsi ale tenhle ten týpek nějaký, ne? Wow, kvůli tomuhle sem jdu, jo? Vážně? Oh, nějaký jiný bloky, sklo. Sklo si beru. Ty bys mě mohl pěkně ošklivě zranit, co? No. Můžu se na tebe... Úplně jako tohleto. Úplně jako tohleto. Jo. Tadyhle není nic jinýho než halda key spiderů, který vás pojznou skrz obrácený schod. Super. Je tu ještě něco? Než jenom tady ty key spidery. Hele? Joha? To jsme tady v nejzaším rohu úplně celých těch katakomb, co? Jakože já mám rád levely a XPčka, takže... Tak... Nice. Takhle se to dělá. Tak, XPčka mají všichni rádi. Tady zase nějaký šípy, paráda. Mám nějaký skeleton, OK. Takže my teďka můžeme jít domů. To není úplně moc dlouhá epizodka, ale... Hele, tady máme cestu domů. Skvěle! Takže máme další vlnu šedivou. A...
Takže my se můžeme vydat do underground graveyardu, do podzemního hřbitůvku. Takhle to trošku poběhneme, teďka zase přes tu oázu bude dlouhý běh. O čem bych vám tak mohl mezi tím povídat, jako? No, co myslíte? Co myslíte? Tak, tohle to se hodí. Tohle to se taky hodí. Oh, to jsou dobrý gadgety. Truhle nepotřebuju, koble nepotřebuju, tohle nepotřebuju. Ani tohle to moc nepotřebuju. It will break your teeth, to je sice super. Jablíčka se hodí na zlatý jablíčka. Power 2 není špatný look, tohle to je taky dobrý, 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 dobrý. Šípy se mi hodí, enderperly se mi hodí. A dva gunpowdery, na co takovou hloupost. Tohle se může rovnou naházet. Tak, tadyhle něco je? Ne, dobrý. Dřevo si vezmeme, gunpowder teda taky, tohle taky. Já to vážně nepotřebuju, tadyhle ty věci jako vůbec, možná tohle to si teda vezmu. Dobrý, tak. Takže teďka zase přes zlou oázu plnou zlých příšer, který tu vůbec nejsou, ale to je jedno, je to oáza zlých příšer teďka. Jsem to pojmenoval. Jo. Ale. To nahrávám čtvrt hodinky asi, možná. To je vážně hodně krátký videjko. To se mi líbí. Jo, no. Takže já se teďka rychle vrátím, nějak to naházíme. Tady jsem pořád z toho neudělal žádnou farmu, protože jsem línej dělat nějaký farmy, protože já farmy... Já jsem nikdy neudělal žádnou mobtrapku v Minecraftu snad ani, tyjo. Je úplně divný. Kam chci? Do storage. Tak. Já to rychle jenom tadyhle naházím někam. Dávám nějakou random čestku. Tady to je na vlny. Já to dám sem třeba. Ukáž. Tady co? Já to rozstřídím, budu vás zdržovat schválně. Tam jsem měl stejně ještě něco neroztříděného z dřívějška. Tak, šípy. Tady je gunpowder, tohleto, tohleto. Tak, teďka nějaký jabka, ty sem dáme. Dáme sem i tohleto. Jo, takže ale teda navštívíme novou místnost Underground Graveyard. Což je velice jistě pro vás tohleto. Zajímavé. Kolik by mě stálo opravit tadyhle ty věci? 4 levely. Super. Tohleto? To nejde? Jo, takhle. 32 levelů. To asi ne. To si nekoupím. Vezmeme si s sebou víc ironu. Zase třeba 7. Tak. Plutky úplně jakože taky nepotřebuju, tohle to se vždycky hodí. Pečený brambory, kdo to dneska jí? Dneska mají všichni stejky. Tak a ještě tohleto. Mimochodem, tady ty kuřata, to jenom když jsem měl takhle v inventáři pár vajíček, tak jsem je tu rozházel, protože jsou mi úplně na nic. No, tak tu mám kuřátka teďka. To je příběh, co? Jo, takže... Jo, přesně tak. Budeme do... Počkej, ještě nějaký lektvar si vezmeme asi, co? A ještě dáme vlnu do monumentu. Pozor, to bude... chvíle... úplně hustá. Tady ještě nějaký strange potion. Ten smite match je jakovej úplně na nic. Jo. Co jsem chtěl? Jo, šedivou vlnu, haha. To je tadyhle? Ne, tadyhle jsem jí dal. Super. Uhni mi z cesty, jinak tě pro... Jak se tomu říká, když někoho proklete mečem? Jak se to říká? Proklátíte? To zní divně, co? Proklátit. Prolnete? Prolnout mečem? To je takový jednohustý slůvko.
tady, takže Grey Wool naše, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osmá vlna, wow, ještě čtyři vlny a potom Gold Block a Diamond Block, to je úplně super. Tak tady mi, to mi moc nevyrostly sugarcany tady. Já jsem totiž teďka nebyla, já jsem blížil tam někde. Tady můžete vidět moje farmičky. Tady mám kuřata, ovce, krávy, koně, pšenku pěstu a tam jsou ty bradavice. Nedr, bradavice. Takže kam mi to teďka jdeme? Do Underground Graveyardu. Jo, ale já jsem si tam ještě neto, takže to nemám odblokovaný. Sakra. Tak já můžu klidně běžet, protože jídlo mám stejně haba hodně. Haba kuk, jo? Je to slovo? Asi jo, co? Tak, takže my se teďka přesuneme vlastně tam, kde jsme kopali ten iron, v 19. epizodě, myslím. A mělo by nás to teda dovést do třetí intersekce, no jo, to bude hustý. Jaký jste, jaký se těšíte, tak jako já? Určitě jo, protože celé roky a týdny čekáte, než Kulmaník vydá Let's Play. Nejlepší Let's Player na světě. Jo, přesně tak. Já vím, že, to, že si to všichni myslíte. Tak, takhle to zastavíme jenom tak a půjdeme do Underground Graveyardu. Jo. Karl Martel, brave warrior, is buried on this graveyard. His powerful weapons and armor are hidden in the graves. Can you find them? Wow, jo, to je tadyhle ta místnost. To znám taky z traileru, nebo screen, ze screenshotu. Já se na to musím vždycky dívat, protože jinak je to takový, já nevím, že abych nějak viděl, jak ta mapka vypadá. Ale pak to všechno znám. Takže tady nějaký Karel pohřbený a jeho powerful, co je powerful? Power je síla, full je jako, že plný jako silný zbraně. Co zní divně, silný zbraně. Ale jako, jasně no. No tak. Vezmeme si nějaký lektvary. A půjdeme zabíjet. Protože zabíjení je matkou něčeho jiného, určitě. To zní jako strašně chytrá věta. Haha, tak. Tak, proč nemůžu běhat? No, dobrý. To je to celkem pěkný, že je to tady tak jako trochu předsvícený. Já se pak zase ztratím. Zatím mám ještě přehled o tom, kudy jsme sem přišli, jo? Ale řekl bych, že časem, jak bude postupovat v té místnosti, tak se pomalu ztratím tak dokonale, že si nebudu pamatovat ani, co je Dirt Block. Jo. Wow! Rychle pryč! Tady si myslím, že byl nějaký spawner, jsem viděl. No jasně. Tak tady máme nějakou zajímavou variaci bloků. Nějaký ten course dirt a dirt, to je zajímavý. Ještě nějaký štěrk. To je taky super celkem. Jak to, že tebe nemám na jednu ránu? Ty zmetku malej. Jsi zase jediný mob, který mi bude dělat problémy. Ty tady. Oh, já nemám torče. Co je tohle za týpky? Co nějaký pohřebáci, ty jo. Pohřebáci. Jo. Tak. Oh, oni dropují nějaký pěkný brnění. Máte spawner tadyhle někde, ne? Ježiši, jste tak otravný. Kluci. Proč jste tak otravný? Proč je tady ta mapa plná otravných zlejch týpků? Projektal protek... Ježiši.
Nejsi voraz, kámo. To znělo fakt gangstersky, co? Nejsi voraz, kámo. Jo, smaj 3 fire, oh, oni mají fire aspect. Ok, nenechat se hitnout od tady těch hochů. Mohli by nám způsobit velké trouble, když on zrovna ký fire aspect 1 není moc extra. To nám za chvilku vyprší ten oheň. Ale je to nějaký ten damage, který určitě se nám nelíbí, protože potom, když bude chvíli hoře, tak pak nám přiběhne nějaký takovýhle malej prťajzlík a dá nás na jednu ránu. A to my nechceme umřít. Ještě k tomu na jednu ránu od nějakého trapného pavouka. Co nám tady píšeš? Look at the small graveyards. Ok, už vím, že tam jsou nějaký zajímavý custom mobové. Nějaký kostňáci a další týpci. Myslíš, jako tady něco je? Ou. Ou. Martel's Sword. Dobře. To se mi celkem líbí. A tadyhle? Martel's Leggings. Jeho kalhotky. To je moc pěkný. Cože máte? Blast Protection. Tady byly nějaký creepři nastražený někde? Nějaký spavnery na ně? Oh, já tě viděl. Ty zlý, ošklivý, maličký, nehezký. Wow! Možná bych si měl ty kalhotky oblíct, jak to tak se na to dívám. Oh, tady je to zase velká rozlehlá místnost, jak někdo. Jak něco hodně rozlehlého. Ale je pěkný, že nám takhle Orion Choco dal cedulku, jako hele, koukni se, co to tam je. Je, tam je martelovo meč a martelovo gaťky. Tak to je super, ne, vem si je, kámo. Tak jako jo, vezmu si je, proč ne, já jsem takovej týpek, který všechno hnedka krade. Socinka, že ano. Jsem. Jo, to je moc pěkný. To se mi líbí, Orion Choco. Jsi hodný kluk. Jo, já jsem to tu nechal. Ježiši, má zmetku. Já kvůli tobě tady uhořím ještě, ne? Zase nějaký skelda to do mě bude šít a já pak taky umřu. Ježiši, jako on má prostě přesnost, ve. On ani nemíří, za něj míří ta hra podělaná. Minecraft se jmenuje. To je fakt strašná hra, nehrajte to nikdy. Dovede vás až šílenství. Možná. Martel's Sword. Já se takhle kousek vrátím. Ještě máme na chvíli ty efekty, tak jich využijeme nejspíš. Last Protection and Breaking. Proč si to nevzít? Sakra, proč ne? Mám nějaký chesty? Nemám. Já si nějaký vezmu teda. Mám nějaký chesty? Ne. Tak si nějaký vezmeme. Hele, tadyhle na nás jedna česta zrovna čeká. Pokud bychom si nevzali do ruky něco jiného. Nějaký třeba suprový stringy. Protože co je lepšího než string? To nic prostě. String je nejlepší. Že jo. Jo. Danke. Není tady něco nějaký spavnery? Ne. Ale je to tu hustý, jako líbí se mi to. Moc se mi to líbí. Není tady něco? Nějaký tady zagrejlám třeba? Ne. Taky ne. Skeleton jeden, hloupej. I tadyhle máte nějaký spavnery, kluci? Nějakou party? Asi tady pořád chci uskladnit mý věci a nemám k tomu příležitost, jako. Tady se pořád na mě nějaký týpci koukajo z hrobečku. Vylejzajo ven. Nevím, proč mluvím tak hustě, ale mluvím tak, takže prostě jako haha. Já to tady možná ukončím, tyjo. Nebo za chvíli někdy. Já si dám ten martelový meč jako naší hlavní zbraň teďka. Protože je tady hodně tadyhle těch nemrtvejch lidiček, na který tadyhle ten meč krásně platí.
Může s nimi takhle něco zničit, paráda. Jo, to se mi líbí. Aha. Oh, tadyhle někde má někdo spawner asi, nebo co? OK. Je nějaký XPčka? Dej mi XPčka. Já mám rád XPčka. Super. Mě teďka zase za chvíli se ty efekty, že jo, z tento. Takže já to tady nejspíš ukončím. Vím, že to nebyla žádná úplně jako super epizoda dlouhá, ale tak no. Zkrátka, nebo mám pokračovat, já nevím pořád, je to úplně nenaplánovaný celý, se omlouvám teda, a je to teďka zase dlouhá cesta zpátky. Ne, takže já to tady ukončím pro dnešek, konec 21. epizody. Byl bych rád, když video podle toho, jak se vám líbilo, že jo, jestli dáte like nebo dislike, pokud tomu i třeba napíšete nějaký komentář, třeba to video je tak moc ošklivý, nauč se hrát Minecraft, jo? Tak já se třeba do příští epizody naučím hrát Minecraft a pak se nám to video bude líbit. A pokud byste chtěli být informovaný o tom, kdy vydám další videjko, tak určitě dejte odběr, to mě strašně potěší. A pokud byste měli nějaký otázky, nebo zkrátka něco bla bla bla, napište komentář. A to už bude pro dnešek všechno. A nazdar.